Jedná se o český realitní franchízový koncept, při kterém vlastně franchízantům vkládáme do jejich chráněného území pobočku Next Reality, kde obchodují nemovitosti a další produkty a služby, které vlastně mohou obchodovat, ať už finanční služby, či spolupráci s nemovitostním fondem. Příběh projektu Next Reality Partner je vlastně už 3 roky starý, kdy jsme si po 10 letech vlastně usilovné práce v Nextu, kdy jsme tvořili vlastní pobočkovou síť, řekli, že je ten správný čas na to poskytovat know-how, příležitosti, služby a obchodní zastoupení v různých městech České republice našim novým partnerům, franchisantům. A z toho titulu jsme se rozhodli právě až po 10 letech, kdy jsme do toho dali veškeré naše zkušenosti, know-how, ale samozřejmě i různé porodní bolesti a kotrmelce na začátku našeho podnikání. Myslím si, že se projektu daří velmi dobře, protože od vstupu na realitní trh jsme získali 28 nových franchisantů, kteří vlastně obchodují dnes a denně nemovitosti pod značkou Next Reality. A z toho vlastně letošní rok jsme získali každý měsíc do spolupráce jednoho nového partnera. Takže z tohoto titulu to vnímám jako úspěšné číslo. Hlavní výhody projektu Next Reality Partner jsou spolupráce s nemovitostním fondem, kdy získávají naše franchise do nabídky nemovitosti, které vykoupíme nebo vydržíme. Rozhodně mezi hlavní výhody patří i spolupráce s finančním zprostředkovatelem jedničkou na trhu společností Partners, kdy získáváme opět nabídky od portfolia klientů této společnosti a zároveň vytváříme pro naše franchisanty pasivní příjem, kdy my typujeme naše klienty do společnosti Partners, aby vlastně byli schopni zobchodovat tyto nemovitosti. A třetí vnímám opravdu širokou paletu služeb a produktů ze strany centrály, kdy máme každého člověka na svém místě, který vlastně dedoněně komunikuje a vlastně přináší služby s daným franchisantem a makléřem. Ideální partner ke spolupráci je to člověk, osoba, která by měla být cílevědomá, s chutí uspět v daném regionu, který vlastně svěřujeme do spolupráce. Zároveň by to měl být správný lídr, aby vlastně dokázal přitáhnout nové kolegy makléře, kteří budou vlastně na jeho franchise obchodovat jeho nemovitosti. A měl by to být člověk, který je rozhodně komunikativní a má i srdíčko, má i pokoru vůči klientům. Takového hledáme. Naši obchodní partneři mohou počítat s tím, že společně stanovíme reálný business plán, společně označíme provozovnu v daném městě, budeme určitě společně pracovat na tom, jak vzdělávat nového franchisanta, kde máme vlastně několikastupňový systém, a zároveň je velmi důležité správně udělat media plán marketingu pobočky v dané lokalitě. Rádi bychom otevřeli minimálně stejný počet poboček, jako se nám podařilo v roce 2019. Z centrální úrovně i z úrovně franchisových bychom chtěli podporovat obchodní spolupráci s našimi všemi obchodními partnery. A pokud je to něco, co vás zajímá, velmi rád se s vámi setkám.